Někdy by mohl dělat film o filmu. Ani nevidím zrcadle. Nevidím, vole. Volej právě. Tak se na ní zavolej. Hej, Vinci! Vinci! Hej, Vinci! Vinci, utíkej. Nebo ne? No jo, no. Já šel na ty balvany, Balván! Je to docela rychle. Ne no, nebo mě prostě může jakoby pobídnout, no. Zkus to říct, Elzy, takhle. Tak to zkusíme takhle. Hlas, omyje se v smíchu. Tak, týme, zamávejte. Tady jakoby se rozbiju, tady do těch bodláků. No můžu, no. Já hlavně jakoby chci, aby tam bylo to, že já jakoby tady zakopnu, pak běžím, otočím se a tam bude střih a tady bude ten strom obsypaný těma bytostma. Jakože vy mě vlastně nikdy nehoníte. Teďka je úsměv. Yes. Cože bys? No, že bych šel. Takže konec, jo? Že tady v té tmě jakoby podle mě stejně nebude moc nic použít, takže už to je tak. Hoj boj! Toto je 3oký Hermes making of first video, vole, kámo. Na balvan, vole. Tvoje okřídlený oko na tebe třepotá. Bling, bling, blingeling, zatím jediný za to, co mám, je můj ring. A za to děkuju dědo, mám taky. Znáte ring od dědy. nezměníš to. Dobrý. That is my applause. Takže se blíží na lesnek je podzim. Co teď? Zde si přepotání ve větru přijde. Jo. A mezi tím vyřešíme, co dál. Jo, takže ty se mě budeš ptát na to, jestli jsem měl dost, vole, burštů dneska k snídani. Neměl! Neměl jsem ani jeden buršt, ty vole. Použít. Tak to dáme od začátku, ne? Ať trochu No ještě... jasně, nazbíráš data. Klidně. Na co to bude? Bude to na ten silnej konec. Explodující záře, rozpínám se nad mořem. Kdyby to šlo. Tady to. No, Smrkám. Rozumíš? rozumím. A bude to celý v jednom s tímhle Není čeho se nahoru, jo? Můžeme ten poslední refrén, ne? Celý život učit se, co je to láska, láska. Není balvan! Láska, není balván. Je to Taurus, Verka, máme Tatran, Hamso, jedeme tým žitě. Johnny Darko, 3oký Hermes, přináším čus nebes, napij se pravdy, číst dobré ranko.